Kapitola 15. Zapovězený les Hůř už na tom opravdu být nemohli. Filč je odvedl do kabinetu profesorky McGonagallové v prvním poschodí a tam teď seděli a čekali. Nepromluvili mezi sebou ani slovo. Hermiona se celá třásla. Herimu se honili hlavou výmluvy, důkazy jejich neviny a všelijaká za vlasy přitažená vysvětlení, jedno chabější než druhé neměl nejmenší tušení, jak se tentokrát dostanou z maléru. Byli opravdu v brindě. Jak mohli být tak hloupí a zapomenout plášť? Neměli sebe menší důvod, kterým by profesorce Megonagolové vysvětlili, proč nejsou v posteli a uprostřed noci se plíží po škole a ještě ke všemu, co pohledávali na nejvyšší astronomické věži, kam se mimo vyučovací hodiny nesmělo. Přidejte k tomu Norberta a neviditelný plášť a mohli si rovnou balit kufry. Opravdu si Harry myslel, že hůř na tom už být nemohou? Hm, tak to se mýlil. Když se objevila profesorka McGonagallová, vedla totiž sebou Nevila. Harry, vyrazil ze sebe Nevil, jakmile je oba uviděl. Pokoušel jsem se tě najít, abych tě varoval, Slyšel jsem, jak Malfoy říká, že tě chytí a tvrdil, že máš dra... Harry divoce zavrtil hlavou, aby byl sticha, jenže profesorka McGonagallová to postřehla. Jak se teď nad třemi žáky tyčila, zdálo se, že oheň začne sršet mnohem spíš ona než Norbert. Něco takového bych do nikoho z vás v životě neřekla. Pan Filch tvrdí, že jste byli nahoře na astronomické věži. Je jedna hodina po půlnoci. Vysvětlete mi to! Poprvé za celou dobu ve škole nedokázala Hermiona odpovědět na otázku, kterou jí položil někdo z učitelů. Úpřeně hleděla na své trepky, nehybná jako socha. Myslím, že je mi dost jasné, co se stalo, prohlásila profesorka McGonagallová. Na to nemusí být žádný génius, aby si to spočítal. Napovídali jste Drakovi Malfojovi nějakou báhorku o Drakovi, Abyste ho dostali z postele a přivedli ho do maléru. Toho už jsem chytila. Nejspíš si myslíte, jaká je to legrace, že tu báchorku slyšel i tadyhle Longbotom a uvěřil jí také. Harry zachytil Neville v pohled a snažil se mu slov vzdělit, že to není pravda, poněvadž Nevil se tvářil ohromeně a ukřivděně. Chudák Nevil, který vždycky všecko spackal. Harry věděl, jak se musel přemáhat, když se je pod mě pokoušel najít, aby je varoval. Ani nevíte, jak jste mě zklamali, prohlásila profesorka McGonagallová. Za jedinou noc čtyři žáci, kteří nejsou v posteli. Něco takového jsem ještě nezažila. O vás, slečno Grangerová, jsem si myslela, že máte víc rozumu. A co se vás týče, pane Potre, myslela jsem, že vám na nebel víru záleží víc. Všichni tři dostanete trest. Ano, pane Longbottome, vy také. Nic vám nedává právo chodit v noci po škole, obzvlášť v těchto dnech, kdy je to velice nebezpečné. A Nebelvíru se odečte 50 bodů. 50? Vyjekl Harry. Tím by přišli o první místo, které získali v posledním fanfurpálovém utkání. 50 bodů za každého prohlásila profesorka McGonagallová a stěžka dýchala svým dlouhým špičatým nosem. Paní profesorko, prosím vás, do přece nemůžete. Neříkejte mi, co můžu a co ne, A teď všichni zpátky do postele. V životě jsem se za žáky z nebelvíru tak nestyděla. Rázem přišli o 150 bodů. Tím se nebelvír odstl na posledním místě. Během jediné noci připravili svou kolej o jakoukoliv naději, že by mohla získat školní pohár. Harry měl pocit, jako by mu u žaludku upadlo dno. Dokážou tohle kdy napravit? Až do rána nezamhouřil oko. Slyšel, jak Neville snad celé hodiny vzliká do polštáře, ale nedokázal přijít na nic, čím by ho utěšil. Věděl, že Neville má hrůzu z rána, stejně jako on sám. Co se stane, až se všichni ostatní z Nebelvíru dozvědí, co provedli. Když příštího dne studenti z Nebelvíru procházeli kolem obrovských přesýpacích hodin, které ukazovali, kolik bodů jejich kolej má, domnívali se nejdřív, že se stal nějaký omyl. Jak by naraz mohli mít o 150 bodů míň než včera? V zápětí se to ale už rozkřiklo. To Harry Potter. Slavný Harry Potter, hrdina dvou fanfrpálových utkání, je připravil o všechny ty body. On a další dvě nemehla z prvního ročníku. Ještě včera Harry patřil k nejznámějším a nejoblíbenějším žákům. Dnes ho najednou nejvíc nenáviděli. Dokonce i studenti z Havraspáru a Mrzimoru byli teď proti němu, poněvadž všichni si toužebně přáli, aby zmiozel ve školním poháru prohrál. Ať Harry přišel kamkoliv, Všichni si na něj ukazovali a nenamáhali se stlumit hlas, když mu nadávali. Za to studenti ze Zmiozelu tleskali, když procházel kolem, hvízdali a já sa v jeho pozdravovali. Děkujeme, Patré, tentokrát si nám posloužil. Jedině Ron stál na Harryho straně. Za pár týdnů na to všichni zapomenou. Podívej, Fred a George už připravili Nebelvír o spoustu bodů za ty roky, co tu jsou a lidi je pořád mají rádi. Jenomže ti nikdy nestratili 150 bodů na jednou, že? Namítl Harry strápeně. No, to ne, připustil Ron. Teď už bylo pozdě napravovat, co způsobil. Zařekl se však, že pro příště se nebude plést do věcí, po kterých mu nic není. Všecko to zavinil tím, že pořád slídil kolem a špehoval. Styděl se sám za sebe tolik, že šel za vůdem a navrhl mu, že odstoupí z fanfrpálového mužstva. Co? Že odstoupíš? Zahřměl vůd. A co to komu prospěje? Jak získáme zpátky nějaké body, jestli nevyhrajeme ve fanfrpálu? Dokonce ani fanfrpál teď Harryho nijak netěšil. Ostatní hráči na něj při tréninku nepromluvili ani slovo a pokud se o něm museli zmínit, říkali mu chytač. Hermiona a Neville trpěli podobně nebyli na tom tak zlé jako Harry, poněvadž byli méně známí než on, ale ostatní s nimi také nemluvili. Hermiona na sebe při vyučování přestala upozorňovat, sedávala s hlavou svěšenou a jen mlčky pracovala. Harry se skoro radoval, že do zkoušek už není daleko. Při všem opakování, které teď měli, nemusel aspoň myslet na své neštěstí. On, Ron a Hermiona se drželi stranou a učili se dlouho do noci, aby si zapamatovali přísady do složitých lektvarů, naučili se naspaměť zaříkadla a kouzelné formule a uložili si do paměti data kouzelnických objevů a povstání skřetů. Přibližně týden předtím, než měli zkoušky propuknout, bylo však Harryho nové předsevzetí nezasahovat do ničeho, co se ho netýká, vystaveno neočekávané zkoušce. Když se jednoho odpoledne vracel sám z knihovny, slyšel, jak v učebně před ním někdo fňuká a když přišel blíž, poznal Kvirlu v hlas. Ne, ne, to už ne, prosím! Znělo to, jako kdyby mu někdo hrozil. Harry přistoupil blíž. Tak dobrá, dobrá! V příštím okamžiku Kvirel spěšně vyběhl z učebny a narovnával si turban byl bledý jako stěna a vypadal, jako kdyby se měl rozplakat. Dlouhými kroky vyrazil pryč. Harry si říkal, že ho Quirrell nejspíš ani nepostřehl. Počkal, až profesora nebylo slyšet a pak nahlédl do učebny. Byla prázdná. Na protější straně však byly dveře otevřené do kořán. V půli cesty k ním si Harry připomněl své předsevzetí, že se do ničeho nebude míchat. Buď jak buď, Býval by vsadil tucet kamenů mudrců na to, že z místnosti právě vyšel Snape, a podle toho, co Harry před chvílí vyslechl, určitě si teď vítězně vykračuje. Kvirel se zřejmě konečně vzdal. Vrátil se do knihovny, kde Hermiona právě zkoušela Rona z astronomie, a řekl jim, co slyšel. Takže Snape to dokázal! zděsil se Ron. Jestli mu kviral prozradil, jak zrušit jeho zaklínadlo proti černé magii. Ještě pořád je tam chloupek, namítla Hermiona. Možná, že Snape zjistil, jak kolem něho projít a nemusel se Hagrida ptát, řekl Ron a podíval se na tisíce knih, které je obklopovali. Vsadím se, že tu někde je i kniha, ve které stojí, jak projít kolem obrovského tříhlavého psa. Takže co uděláme, Harry? V Ronových očích už zase žhnula dobrodružná světélka. Hermiona mu však odpověděla dřív, než to stačil udělat Harry. Půjdeme za Brumbálem, poněvadž to jsme měli udělat už dávno. Kdybychom se o něco pokoušeli sami, určitě nás vyhodí ze školy. Jenže nemáme žádný důkaz, řekl Harry. Kvirel je příliš vyděšený, než aby nás podpořil. Stačí, když Snape řekne že neví, jak se v předvečer všech svatých dostal ten trol dovnitř a on sám, že ve třetím poschodí vůbec nebyl. Komu si myslíte, že uvěří? Jemu nebo nám? Není žádné tajemství, že ho nemáme rádi. Brumbál si řekne, že jsme si to všecko vymysleli, abychom ho vystradili ze školy. Filč nám nepomůže, ani kdyby na tom závisel jeho život, je se Snapem v příliš dobrém vztahu a bude si říkat, že čím víc žáků vyhodí ze školy, tím líp. A nezapomínejte, že o kameni ani o chloupkovi vlastně nemáme vědět. To by znamenalo spoustu vysvětlování. Hermionu zřejmě přesvědčil, Rona však ne. Kdybychom se trochu porozhlédli, ne, řekl Harry rázně. Už jsme se narozhlíželi až až. Přitáhl si mapu Jupitera a začal se učit názvy jeho měsíců. Příštího dne ráno dostali Harry, Hermiona i Neville při snídaní dopis. Ve všech třech stálo to též. Svůj trest nastoupíte dnes v 11 hodin večer. Pan Filč na vás bude čekat ve vstupní síni. Podepsána profesorka Minerva McGonagallová. Při všem rozruchu kolem bodů, o které Nebelvír připravili, Harry úplně zapomněl, že si mají odpikat i potrestání. Napůl čekal, že si Hermiona začne stěžovat, poněvadž si celý večer nebude moci opakovat. Neřekla však ani slovo. Stejně jako Harry měla pocit, že si trest zaslouží. V jedenáct hodin večer se ve společenské místnosti rozloučili s Ronem a spolu s Nevillem se vydali do vstupní síně. Filč už tam čekal a s ním i Malfoy. Harry totiž úplně zapomněl, že Malfoy dostal trest také. Pojďte za mnou, řekl Filč, rozsvítil lampu a vedl je ven. Sadím se, že si to příště pořádně rozmyslíte, než zase porušíte školní řád, co? A škodolibě se na ně zašklebil. Ano, ano, jestli chcete vědět, těžká práce a bolest jsou ti nejlepší učitelé. Škoda jen, že se zapomíná na tresty, kterých se užívalo dřív. Tenkrát se na pár dnů věšelo za zápěstí ke stropu. Ještě pořád ty řetězy mám u sebe v pracovně a dobře promazané olejem, kdyby jich přece bylo zapotřebí. A jdeme, ať vás ani nenapadne mi utéct, to by pro vás bylo ještě horší. Potmě šli v řadě za sebou přes školní pozemky. Nevil v jednom kuse popotahoval. Harry uvažoval, jaký trest je asi čeká. Muselo to být něco opravdu hrozného, jinak by Filch nemluvil tak potěšeně. Měsíc jasně zářil, ale honili se přes něj mraky a tak co chvíli šli v úplné tmě. Před sebou Harry viděl rozsvícená okna Hagridovy hájovny, a pak ho z dálky uslyšeli, jak křičí. To jste vy, Filči? Tak pojďte, ať můžem začít. Harry mu poskočilo srdce. Jestli mají spolupracovat s Hagridem, nebude to tak hrozné. Filč musel poznat z jeho tváře, jak se mu ulevilo, poněvadž řekl. Nejspíš si myslíš, jaká tě s tím buranem čeká zábava, viď? Tak to pusť z hlavy, chlapče. Poněvadž půjdete do lesa a musel bych se hodně mílit, jestli se všichni vrátíte celý. Nevil při jeho slovech tiše zafňukal a Malfoy zůstal stát, jako by ho do země vrazil. Do lesa, opakoval a jeho hlas nezněl tak chladně jako jindy. Ale tam přece v noci jít nemůžeme, jsou tam všelijaká stvoření, slyšel jsem, že i vlkodlaci. Nevil chytil Harryho za ruká v hábitu a něco zachraptěl. To máte ale vyhlídky, co? řekl Filč a z hlasu mu čišelo škodolibé potěšení. Jenomže, na ty vlkodlaky jste měli myslet dřív, než jste se dostali do maléru, nemyslíte? Zetmi se dlouhými kroky vynořil Hagrid s tesákem v patách. Nesl svůj velký samostříl a přes rameno mu vysel toulec šípů. No konečně, dal se slyšet. Čekám tu už dobrý půl hodiny. Všecko v pořádku, Harry a Hermiono? To kamarádičkování bych si na vašem místě odpustil, Hagride. Pronesl Filč chladně. Konec konců, si jdou odpikat trest. A proto jdete tak dlouho, že jo? Řekl Hagrid a zamračil se na něj. Nejspíš jste jim držel kázání, co? Jenomže od toho vy tu nejste. Svoje jste udělal a teď si je převezmu já. Vrátím se za svítání, řekl Filč. Proto, co z nich zbude? Dodal zlomyslně, pak se otočil a vydal se zpátky k hradu. Viděli jeho lampu, jak se kymácí pryč. Malfoy se teď obrátil k Hagridovi. Já, já do toho lesa nepůjdu, řekl a Harry potěšeně postřehl v jeho hlasu známky zděšení. Ale půjdeš, jestli chceš v Bradavicích zůstat, řekl Hagrid nelítostně. Udělal si lumpárnu a teď musíš sníst, co jsi snadrobil. Jenže to je pro slouhy, ne pro studenty. Myslel jsem, že budeme zatrest něco opisovat, nebo tak. Kdyby můj otec věděl, že jsem tady, určitě by... Jo, řek by ti, jak to v Bradavicích chodí, zavrčel Hagrid. Něco opisovat, co bys toho kdo měl. Buď uděláte něco užitečného, nebo půjdete do háje. Jestli si myslíš, že by tvůj táta byl radši, kdyby s tebou vyrazili dveře, vrať se zpátky na hrad a zbal si svých pět švestek. Tak co? Malfoy se nepohnul, podíval se vstekle na Hagrida, ale pak sklopil oči. No dobře, řekl Hagrid, ale teď mě opravdu poslouchejte, poněvadž to, co dneska v noci podniknem, je nebezpečný a já nechci, aby se někomu něco stalo pojďte na chvilku tudle. Zavedli je až na okraji lesa, pak zvedl lampu a ukázal jim na úzkou klikatou pěšinu, která mizela ve tmě mezi hustými stromy. Jak se pokoušeli nahlédnout do lesa, cuchal jim vlasy lehký vánek. Podívejte se tamhle, řekl Hagrid, vidíte po zemi ty lesklý kapky, ty co vypadají jako stříbro, to je krev jednorožce. Něco ho tu vošklivě poranilo. Za tenhle týden je to už po druhý. Jednoho už jsem našel mrtvýho ve středu. My teď toho chudáka zkusíme najít a možná budeme muset zkrátit jeho trápení. Ale co jestli nás ještě dřív najde to, co ho poranilo? Řekl Malfoy a nedokázal potlačit strach vlasu. V tomhle lese Nežije nic, co by vám ublížilo, když jste se mnou nebo s tesákem, řekl Hagrid, ale držte se cesty. Tak, teď se rozdělíme na dvě party a každá půjde po jiným směrem. Krev je všude, kam se podíváte. Musí se tady motat nejmíň od včerejšího večera. Já chci jít s tesákem, vyhrkl Malfoy a díval se přitom na psovi dlouhé zuby. Proč Ale musím ti prozradit, že je strašpitel, řekl Hagrid. Takže já, Harry a Hermiona půjdeme jedním směrem a Draco nevila tesá k tím druhým. Jestli někdo z nás jednorožce najde, volá si to ostatním zelenýma jiskrama. Platí? Vemte si hůlky a zkuste to. O, to, to je ono. A kdyby někomu hrozilo nebezpečí, odpálí červený jiskry. A všichni přijdem a najdem ho. Hlavně buďte opatrný. Takže jdeme. V lese byla tma a ticho. Chvíli potom, co vešli dovnitř, dorazili na rozcestí a Harry, Hermiona a Hagrid sedali vlevo, Malfoy, Neville a Tesák zamířili vpravo. Šli mlčky a upírali oči na zem. Paprsky měsíčního světla pronikající větvemi každou chvíli, ozářili krúpěj stříbřitě modré krve na spadaném lístí. Harry viděl, že Hagrid se tváří velice ustaraně. Mohl ty jednorožce zabít nějaký vlkodlák? Na to není dost rychlej, řekl Hagrid. Dohonit jednorožce není nic lehkýho. Jsou to mocný čarodějní stvoření. Až do teďka jsem neslyšel, že by se některýmu něco stalo. Prošli kolem pařezu zarostlého mechem. Harry slyšel, jak někde teče voda. Na blízku musel být potok. Podél klikaté stezky ještě pořád tu a tam nacházeli kapky jednorožcovy krve. Seš v pořádku, Hermiono? šeptl Hagrid. Neboj se, jestli byl tak poraněný, nemůže být nijak daleko a my ho dokážeme. Schovejte se za ten strom! chytil Harryho i Hermionu a strhl je ze stezky za mohutný dub. Potom vytáhl šíp, nasadil ho do samostřílu a zdvihl ho, připraven vystřelit. Všichni tři napjatě poslouchali. Nedaleko od nich, co si šustilo po suchém lístí. Znělo to, jako když někdo vláčí po zemi plášť. Hagrid přimohouřenýma očima hleděl na stemnělou pěšinu, ale za několik vteřin se ten zvuk zase ztratil. Já jsem to věděl, zamumlal. Je tu něco, co sem nepatří. Vlkodlak? zeptal se Harry. Tohle nebyl žádný vlkodlak a jednorože už vůbec ne, řekl Hagrid zachmuřeně. Pojďte za mnou, ale opatrně. Šli pomaleji než předtím a natahovali uši, aby jim neunikl sebemenší zvuk. V tom se na mítině před nimi něco nepochybně pohnulo. Kdo je tam? křikl Hagrid. Ukažte se, nebo střelím! V mžiku se na mítině objevil... Byl to člověk? A nebo kůň? Nahoře to byl člověk, s rudými vlasy a vousy. Od pasu dolů však viděli lesklé kaštanové tělo s dlouhým narudlým ohonem. Herimu i Hermioně poklesla brada. Jo, to se ty, Ronane, řekl Hagrid s úlevou. Jak se máš? Vykročil vpřed a potřásl Kentaurovi rukou. Dobrý večer přeji, Hagride, řekl Ronan. Měl hluboký žalobný hlas. Ty jsi mě chtěl zastřelit? Člověk nemůže být nikdy dost opatrný, Ronane, prohlásil Hagrid a poklepal na svůj samostříl. Potom dle lese. Se toulá něco zlýho. Mimochodem, tohle je Harry Potter a Hermiona Grangerová, studenti ze školy nahoře. A vy dva, tohle je Ronan, je to Kentaur. To jsme si všimli, řekla Hermiona slabým hlasem. Dobrý večer, řekl Ronan. Takže vy jste studenti. A učíte se toho hodně nahoře ve škole? Ehm. Leda, Ledacos ano, přisvědčila Hermiona plaše. Ledacos ano. Konec konců i to už něco znamená, vzdychl Ronan. Zaklonil hlavu a upřeně se zahleděl na oblohu. Mars je dnes večer velice jasný. Jo, přisvědčil Hagrid a vzhlédl také. Hleď, Ronane, jsem rád, že jsme na tebe natrefili, poněvadž Tady někde je poraněný jednorožec. Neviděl jsi něco? Ronan hned neodpověděl. Bez jediného mrknutí upíral pohled k obloze a potom znovu vzdychl. Neviní, vždycky padnou za oběť první, prohlásil. Tak tomu bylo pověky a platí to pořád. Jo, souhlasil Hagrid, ale neviděl jsi tu něco, Ronané, něco divnýho? Mars je dnes večer velice jasný, opakoval Ronan, zatímco Hagrid se na něj netrpělivě díval. Neobvykle jasný. To jo, ale já myslel něco neobvyklého trochu blíž, naléhal Hagrid. Takže jsi z ničeho divného nevšimnul? Opět chvíli trvalo, než Ronan odpověděl les v sobě skrývá mnohá tajemství, řekl nakonec. Mezi stromy za ním se něco pohnulo a Hagrid znovu zvedl samostříl. Byl to však jen druhý kentaur. Měl černé vlasy a černé tělo a vypadal divočej než Ronan. Ahoj, Bejne, pozdravil ho Hagrid. Všecko v pořádku? Dobrý večer, Hagride. Doufám, že se ti daří dobře. Ale jo, Heleď, teď jsem se právě ptala Ronana, neviděli jste tu poslední dobou něco divného? Pojevač, někdo tu poranil jednorožce, nevíte o tom něco? Bane přišel blíž a postavil se vedle Ronana. Zahleděl se na oblohu. Mars je dnes večer velice jasný, řekl prostě. To už jsme slyšeli, řekl Hagrid nevrle. No, kdybyste jeden nebo druhý něco viděli, dejte mě vědět, jo? My půjdeme dál. Harry a Hermiona mušli v patách a přes rameno se ještě ohlíželi na mítinu, na Ronana a Bejna, až jim je zakryli stromy. Nikdy, hr, řekl Hagrid podrážděně, nikdy se nepokoušejte dostat od těch zatracených kentaurů přímou odpověď. Věčně civěj na hvězdy, a nic blížšího než měsíc je nezajímá. A těch je tady hodně? zeptala se Hermiona. Jo, je jich tu hezkých pár. Většinou se držej stranou jen sami pro sebe, ale když po nich něco chci, jsou vždycky ochotní přijít. Člověk do nich nevidí. Kentauři vědí spoustu věcí, ale řeknou vám toho jen málo. Myslíš, že to, co jsme slyšeli předtím, byl Kentaur? Zeptal se Harry. A znělo to snad jako kopita? Ne, jestli chceš vědět. Nejspíš to bylo to, co zabíjí jednorožce. Nikdy předtím jsem nic takového neslyšel. Šli dál hustým temným lesem. Harry se však znovu a znovu nervózně ohlížel přes rameno. Měl nepříjemný pocit, že je někdo pozoruje a byl rád, že je s nimi Hagrid se svým samostřílem. Právě prošli zákrutem cesty, když Hermiona chytila Hagrida za ruku. Hagride, vidíš to? Červené jiskry! Neville a Malfoy jsou v nebezpečí! Vy dva, počkejte tady, křikl Hagrid. Zůstaňte na pěšině, já se pro vás vrátím. Slyšeli, jak se prodírá podrostem pryč a dívali se na sebe, oba pořádně vyděšení a už neslyšeli nic jiného, než šelest listí kolem. Nemyslíš, že se jim něco stalo, vyčené? šeptala Hermiona. Vůbec mi nesejde na tom, jestli se něco stane Malfoyovi, ale kdyby něco přepadlo, nevila. Poněvadž za to, že je vůbec tady, můžeme my. Minuty se nekonečně vlekly. Oba jako by měli bystřejší sluch než jindy. Harry měl pocit, že vnímá každý povzdech větru a každou praskající větvičku. Co se to dělo? A kde byli ostatní? Konečně jim hlasitý praskot oznámil Hagridův návrat. Malfoy, Nevil i Tesák ho doprovázeli. Hagrid zuřil. Malfoy se totiž cestou přikradl k Nevilovi a zezadu po něm chňapl. Měl to být vtip, jenže Neville se vyděsil a vypustil červené jiskry. Budeme mít obrovský štěstí, jestli teď vůbec něco chytíme, přitom kolik kraválu jste vy dva nadělali. Ale teď se rozdělíme jinak. Neville, ty zůstaneš se mnou a s Hermionou a ty Harry půjdeš s Tesákem a s tímhle troubou. Nezlob se, dodali ještě šeptem, ale tebe tak lehko nepoděsí a musíme to vyřídit. Harry se tedy vydal do středu lesa spolu s Malfojem a Tesákem. Šli málem půl hodiny, pořád hloup a hloup, až se jim stezka skoro ztratila, jak byly stromy husté. Harry si říkal, že i krvavé skvrny jsou větší. Na kořenech jednoho stromu byly úplné stříkance, jako by se to nebohé stvoření právě tady zmítalo v bolestech. Propletenými větvemi starého dubu před sebou zahlédl Harry další mítinu. Podívej, zamumlal a natáhl paži, aby Malfoje zastavil. Na zemi se třpitilo něco zářivě bílého. Krok za krokem se k tomu opatrně přiblížili. Byl to opravdu jednorožec a byl mrtvý. Harry ještě nikdy neviděl něco tak nádherného a smutného. Dlouhé štíhlé nohy nepřirozeně trčely na stranu, jak jednorožec spadl a jeho hříva se rozsypala po temném lístí, jako zářivé perly. Harry k němu už už chtěl vykročit, když tu náhle zaslechl šoupavý zvuk a stuhl jako přimrazený. Jeden z keřů na okraji mítiny se pohnul a pak se ze stínu vynořila postava s hlavou zakrytou kápí a plížila se po zemi jako dravá šelma. Harry, Malfoy i Tesák stáli jako skamenělí. Zakuklená postava dorazila k jednorožci, sklonila se kráně na jeho boku a začala z ní chlemtat krev. Je! Yeah! Malfoy vyrazil strašlivý výkřik a hnal se pryč a tesák v patách za ním. Zakuklenec pozvedl hlavu a podíval se přímo na Harryho. Krev jednorožce mu ještě kapala z úst. Potom vstal a vrhl se k Harrymu. Ten se však strachy nebyl sto pohnout. Hned na to pocítil v hlavě takovou bolest, jako ještě nikdy, jako by mu jizva na čele stála v jednom plameni a napůl oslepený se potácel zpátky. Za sebou uslyšel dupot kopit a pak něco tryskem přeskočilo přímo přes něj a zautočilo na zakuklenou postavu. Bolest v hryho hlavě byla tak úporná, že padl na kolena. Trvalo minutu nebo dvě, než pominula. A když konečně vzhlédl, zakuklenec byl ten tam. Nad herím stál Kentaur, nebyl to však Ronan ani Bane. Tenhle vypadal mladší, vlasy měl tak světlé, že byly málem bílé a koňské tělo plavé. Jsi v pořádku? zeptal se Kentaur Harryho a pomohl mu na nohy. Ano, děkuji ti. Co to bylo? Kentaur mu neodpověděl. Měl úžasně modré oči, jako dva bledé safíry. Bedlivě se na hry ho podíval a pak utkvěl očima na nachové jizvě, která mu teď jasně vyvstala na čele. Ty jsi ten potrův chlapec, řekl. Uděláš líp, když se vrátíš k Hagridovi. V lese teď není bezpečno, obzvlášť pro tebe ne. Umíš jezdit? Bude to rychlejší. Jmenuji se Firenze, dodal ještě a pak se spustil na přední nohy, aby si mu Harry mohl vlézt na záda. Najednou se z opačného konce mítiny ozval zvuk dalších kopyt a na mítinu se vřítili Ronan a Bane, upocení a s se boky. Firenze, zahřměl Bane, co to vyvádíš, ty neseš na zádech člověka, nestydíš se, co pak si nějaká obyčejná mula? Víte vy vůbec, kdo to je? řekl Firenze. To je ten potrův chlapec. Čím rychleji se dostane z lesa, tím líp. Co jsi mu vykládal? zahučel Bane. Nezapomínej, Firenze, jaká přísaha nás váže. Nesmíme se stavět proti vůli nebes. Nevyčetli jsme snad z pohybů planet, co se má stát? Ronan nejistě zahrabal kopity. Firenze si určitě myslel, že jedná jak nejlíp může, pronesl truchlivým hlasem. Bane vstekle vyhodil zadníma nohama. Jak nejlíp může? A co je nám do toho? Kentauři mají co dělat jedině s tím, co říkají předpovědi. Nejsme tu od toho, abychom jako oslíci hledali po našem lese lidi, kteří tu zabloudí. Firenze se naráz hněvivě vzepjal a postavil se na zadní, takže Harry se ho musel chytit za plece, aby nespadl. Vy jste neviděli toho jednorožce, rozkřikl se Firenze na Bejna. Co pak nechápete, proč ho někdo zabil? Nebo vám snad planety ono tajemství neprozradili? Postavím se tomu, co číhá tady v lese. Ano, Bejne, a třeba i po boku lidí, jestli to jinak nepůjde. Potom se Firenze bleskově otočil, spolu s Herim, který se křečovitě držel na jeho hřbetě, nechali Ronana a Bejna na mítině, a vřítili se mezi stromy. Harry neměl zdání, co se vlastně děje. Proč se Bane tak rozčílil, zeptal se, a vůbec před čím jsi mě vlastně zachránil? Firenze zpomalil a pokračoval už jen krokem. Vyzval Harryho, aby se přikrčil, kdyby snad nějaká větev vysela nízko, na jeho otázku však neodpověděl. Jeli mlčky lesem tak dlouho, až si Harry myslel, že Firenze s ním už nehodlá ztratit ani slovo. Právě ve chvíli, kdy stromy kolem byly obzvlášť husté, však Kentaur náhle zůstal stát. Harry Potter, jestli pak víš, k čemu slouží krev jednorožce? Ne, odpověděl Harry, kterého ta podivná otázka zarazila. V hodinách lektvarů jsme vždycky používali jen jeho roh a ocasní žíně. Poněvadž zabít jednorožce je nevýslovná ohavnost, vysvětlil mu Firenze. Takového zločinu se dopustí jedině ten, kdo nemá co ztratit a může všecko získat. Krev jednorožce tě udrží při životě, i kdyby tě od smrti dělil pouhý vlásek, ale za strašlivou cenu. Aby se zachránil, musíš zabít něco čistého a bezbraného a od chvíle, kdy se jeho krev dotkne tvých hrtů, budeš žít jenom na půl a v zatracení. Harry se upřeně zahleděl na Firenzeho zátylek, který byl v měsíční září plný stříbrných skvrn. Ale kdo by spáchal něco tak zoufalého, podívil se na hlas. Pokud by ho mělo stihnout věčné zatracení, je dokonce i smrt lepší, nebo snad ne? To je, přispěčil Firenze. Pokud ovšem jen nepotřebuješ zůstat naživu tak dlouho, než se napiješ něčeho jiného, něčeho, co ti vrátí všechnu sílu a moc, něčeho, co ti zaručí, že nikdy neumřeš. Harry Potter, jestli pak víš, co je právě teď ukryto ve vaší škole? Kámen mudrců, ovšemže, elixír života. Nechápu ale, kdo by. Nevíš o někom, kdo čekal dlouhá léta, aby znovu získal moc? kdo zoufalel, píl na životě a čekal na svou příležitost? Harryho srdce, jakoby z nenadání, sevřela železná pěst. V šelestu stromů, jakoby znovu zaslechl to, co mu Hagrid řekl onoho večera, kdy se setkali poprvé. Někdo říká, že umřel. Podle mě to jsou vásty. Nevím, jestli byl ještě natolik lidský, aby mohl umřít. Chceš říct, zachrčel stěžka Harry. Že to byl vol... Harry, Harry, jsi v pořádku? Po pěšině k ním běžela Hermiona a za ní supěl Hagrid. Naprosto v pořádku, prohlásil Harry, i když sotva věděl, co říká. Jednorožec je mrtvý, Hagride. Je tam vzadu, na mítině. Teď už se můžeme rozloučit, zamumlal Firenze, zatímco Hagrid spěchal k ležícímu tělu. Už si v bezpečí. Harry mu sklouzl ze hřbetu. Mnoho štěstí, Harry Potter, popřál mu Firenze. Už dřív se stalo, že si poselství planet někdo vykládal špatně. Dokonce i kentauři. Doufám, že tohle je jeden z těch případů. Otočil se a odklusal zpátky do lesa. Harry zůstal stát na pěšině a třásl se po celém těle. Ron na ně čekal ve stemnělé společenské místnosti tak dlouho, až nakonec usnul. Když s ním Harry surově zatřásl, aby ho probudil, napřed něco vykřikoval o fanfrpálu a hře proti pravidlům, v několika vteřinách tu však seděl s široce otevřenýma očima, když Harry začal jemu i Hermioně líčit, co se v lese vlastně stalo. Harry nevydržel sedět, přecházel před krbem sem tam a ještě pořád se celý třásl. Snape, ten kámen chce pro Voldemorta. Voldemort čeká v lese a my si celou dobu mysleli, že ho Snape chce jen proto, aby získal bohatství. Přestaň říkat to jméno, zašeptal Ron zděšeně, jako by se bál, že by je Voldemort mohl uslyšet. Harry ho neposlouchal. Firenze mě zachránil, ale neměl to dělat. Bane zuřil, Říkal, že Firenze zasahuje do toho, co se podle planet má stát. Určitě ohlašují, že se Voldemort vrátí. Bein je přesvědčen, že Firenze měl Voldemorta nechat, aby mě zabil. Nejspíš i tohle stojí ve hvězdách. Přestaň už konečně říkat to jméno, sykl Ron. Takže já teď musím jen čekat, až Snape kámen ukradne pokračoval Harry horečně. A pak už Voldemort přijde a sprovodí mě ze světa. Předpokládám, že Bane bude spokojený. Hermiona vypadala notně vystrašeně, přesto však se ho pokusila utěšit. Harry, všichni přece říkají, že Brumbál byl jediný, z koho ty víš, kdo měl v životě strach. Pokud tu Brumbál je, ty víš, kdo ti neublíží. A ostatně, kdo říká, že kentauři mají pravdu? Připadá mi to jako hádání budoucnosti a profesorka Megonagalová tvrdí, že to je velice nespolehlivé odvětví magie. Obloha už začínala blednout, když se konečně přestali dohadovat. Šli si lehnout, úplně vyčerpaní a ochraptělí. Překvapení té noci však ještě neskončila. Když si Harry odhrnul přikrývky, ležel pod nimi, pečlivě složený, jeho neviditelný plášť. A na něm byl přišpendlen lístek se slovy: Pro všechny případy.